Ahoj, děti! Nacházíme se na straně nadepsané K1. Pustíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení zvládáte samostatně, proto vás poprosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte a zase se vraťte. Ano, porovnáme řešení a přidáme nějaké interaktivní cvičení. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Jaké bylo zadání? Říkej a vyber. Tak mi řekněte, jaký obrázek je u červené šipky. Kolo. Začíná slovo kolo na K? Ano, máte vybráno. Fajn. U černé šipky máte vybráno také, co na to tak koukám, protože je tady kůň. Slovo kůň začíná na k. Žlutá šipka. Vidím, že je tam taky křížek, protože je zde kuře. Ano. Zelená šipka. Ať se koukám, jak se koukám. Šipne. Ty křížky tam nemáte. Tak to jsou sáňky. Dobře, takže sáňky s, ne k. Tady máme krávu, kráva, k, křížek. Ano, no a tomuhle říkáte Bobby? Nebo někdo tomu říká pekáč? Dobře, ale ať pekáč nebo Bobby, dobře, tady žádný křížek nebude, protože to nezačíná na k. Kolo, kůň, kuře, kráva. To je moje volba. A vaše? Také. Tak přidáme interaktivní cvičení, budou vám ubíhat obrázky, které pojmenujete. Všechno bude na k. Kolo. Káva. Kytara. Kůň, kuře a kytaru už jsme měli, tak se podíváme na další cvičení. Pozorně poslouchejte a potom zvedejte pastelku. Kytara, kolo, kůň. Tak jste slyšeli, co říkal kolega? A vidím, že držíte v ruce červené pastelky. Kytara, kolo, kůň. Poslouchejte. Kuře, kolo, káva. Tentokrát modrá pastelka, kuře, kolo, káva, kůň, káva kytara. Opět červená, kůň, káva, kytara a pochvala od Agáty. Já si myslím, že jsme toto cvičení zvládli. Ještě přidáme procvičování s dalšími interaktivními cvičeními, ale to až v dalším videu.